arrête, je peux faire ça c'est bon. Pojedeme furt stejně, pojď! Cukni, Davide, pojď! Honziku, Honziku, dvojka! Nedokážu ti, jako jsem na tom dobře, jako na to okolo třetí, ale taky mám tím, že se vrátím, vytím něco s líbem a vrátím se zrovna všem a není to prostě schválně. A jak je to často? Jednou v týdnu, jednou 14 dní, tady to je to potřeba. Asi bys nechtěl svůj volný čas věnovat dvakrát v týdnu dětem. Víte, jako nemám s tím jako úplně problém, ale potřeboval bych to skloubit, abych tam mohl mít třeba svoje dítě. Já řekl, že kdyby nebyl jeho mámu, tak je to tak společný. Já zanabít. Bývám trenérem. Ano. Jako tady? No, první FC Dubín. Jo, a to mě to je jedno, kde je. A... Mareček za ně hraje. No. Mají trénink úterý čtvrté. Jaký? Místo tréninku ve čtvrtek mají teď zápasy. Byli tam na to tři. Tam zůstal chudák sám, trenér jeden, a tam to prostě nemá šanci. No jasně, to zajde stíhat. Bude, ale nejde to. Takže lobuju a hledám. Já jsem sehnala jakoby holčinu, aha, která jakoby, ale může málo. Prostě může jeden týden, jo, druhý týden, tak bych dělá to lepší. Tam byla jako, že tam byla holky no, s sebou, víš, že? Samozřejmě, já tam půjčím takovou. Já jsem říkal, že určitě ho uvidím za chvíli. Říkám, že tě můžu nám vidět a on říká, že uvidím. Jo, to jdu. Jak na tom být, po čestě, takže jak jako... Jo, já tam třeba na půl šestý, nebo v půl šestý odejď. Já už si s nima domluvím. No a v půl šestý mé odejď a já už si s nima domluvím, jak bude třeba na šestou objednávky až na hodně. Když jsem přijel a vystupuji z auta, koukám, on mu dala hlava, ne? V první minutě. Moh, no. Kdo to trefil, jo. Dřevák. Ne, není zvyklej, no. Mají od 5 hodinu a půl, úterý čtvrté. Jo, to málo. Tréninky. Mhm. A v zimě, a na mé narodovce trénuji.
Na Rudovce, jo, nahoře. Na trénuje u sebe dole. Ne, protože tam jsou všichni, Rudovka nemá děti. Víš, Rudovka nemá přípravky. Takže to jsou všechno jakoby přípravky z první FC Dubí a oni je nechávají, protože to jsou všechno kluci od nás, tak je nechávají trénovat také na Rudovce, že ty děti si tam dojdou, že jo, prostě, aby nemuseli nikam dojíždět a to. Takže si tam dojdou, že to je na Rudovce. Úterý, čtvrtky a přes zimu teďko měli, to mají v hale, přes zimu. A to měli jednou v týdnu dvě hodiny. A já tam chodím taky samozřejmě. Třeba když je... Jenom hele, jako teď ti jako nedám to, probral bych to doma a dám ti vědět. Ale jako, jako nemám s tím problém, já jsem trénoval tady, takže jakoby, vím. Přijdeš mi i takový jako vhodný, že jako jsi vhodný na děti, víš, jako že jo, ne, už prostě tak já jsem tady trénoval bráku s Pepou a s týma klukama, že jako já. Jsi sám, Tesile, jsi úplně sám, zvedni hlavu, v klidu! Dobře, Honziku, dobře, Honziku. Já jsem taky našla pejsku dříve. Čuchni, jestli jim vypravila. No, máš mikině, jsi tam vzali, jako domů na vazičku. No, tak znáš ho, vem jenom domů, ne, a vezme si peníze s sebou. Dobře, Honziku, to je ono! A kdyby bylo třeba hnusně, to můžeš říct doma taky radu, že kdyby bylo třeba, hele, ono by sprčí, tak oni trénink ruší. Má vždycky přijde zpráva, trénink se prostě pro nepřízení trčí, protože si ruší. Jo, to ale, bylo. No, ne, tak jasně, tam prostě to jsou fakt malí, prostě jako máj a jsem to tam jeden nejstarší. Jo, já jsem a tak klukům taky bylo málo. A když by bylo jo, třeba, že teď nám byla zima, tak může jít ke mně na kafe, že jo? Jo, já vím, ale... Že jako tam nemusí mrznout. Jo. Hele, proberete s ní. Litra bude tady radši raději, když litra. Snad jo. No, taky mi podle počasí samozřejmě. No. Snad jo, no. I podle toho, jak se podláková vyskují na ruky radicky. Dneska je tady úsměv v tom, a tu zakuchu. No, protože se může dělat co třeba ví. Jo, takhle. No. No, aby jsme ji začali omezovat a začali bychom ji někam dal, tak je problém, no přesně. A kde máš ty klasy tam na potřebu? Už jde, Jarka. Jaký? Jarka. Jarně. Pojď, cukni na svý, cukni na svoje! Tak když tak zítra, kdybych tady nebyla, tak se napíšem. Jo, napíšeme si, jo, tak jo, děkuju. Já děkuju. Čas, Pepo! Doma? Dostaneš ty malé. To je nic. Ahoj, čau. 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 Jednou na mě takhle huláte. Ty banány odsměhu, když vy mě. Hej! Honziku, couvej! Nevystupuj, nevě, ucouvej to! Ano, to je ono! Jestli ten se dopadne, tak tam budeš čtvrtý. Podle toho, koho vyzběhnu v tom. Jo.
A ne, ten Pepa ty podbořené kastel nebyly. Ne? Ale Pepa to bylo... To bylo daleko na nás. Já vím. Každé i 10 minut v autě, to je prostě... To chtěl taky. Ne. To je šílenost, si někam jezdit. My pojedeme to, my pojedeme na letiště v červnu a jenom z té cesty autem a větší strach z toho letadla. Tak z toho já myslím v naší rodině u nás nebudu dělat. Ne, jo. Kdybych viděla, že 100% je nevodla tím na naši naši Je mi to jasný, jo. To bylo hrozný, jo. Jo. Ale udali jste to nakonec nějak, nebo vůbec? Cože? Vy jste to nějak nakonec...